Bilbo. What the? Deme, deme, deme. There you go, Roč. Bakaj. Na toho si dej bacha, aby tě neskouřil, já takový typky znám. Neboj se, já kouřím, já jsem ve Freedomu. Tam kouříme trávu. Kouří jenom zdravě. No, ano, ano, do, zdravě. Ale slyšel jsem, že v zóně je prý někdo, kdo pije kouří nezdravě. Zpráva kočky, blíž. Počkat, počkej, teď jsem to pochopil, wait, what? Pozdě. Ne. Ona udělala krok přede mě. Ona udělala přesně ten krok přede mě. Pičo. Já tam nejsem, kde to je? Pičo. No, ale radši mu nic neberte, ale nic mu neberte, já mu to vezmu a pak mu to vrátím. On udělal přesně ten krok přede mě.